Pojď dolů. Jo. Tak zatleskejte mu. A já zadebuj. Eli. Sedni si. Zadebuj si ještě. Aha. Perfektní. Jo, to padení bylo dobrý. Tak, gravitace plus. Dobrý. Pěkně. Pojď, Peťo. Jo, pěkně. Zdrhně o jeden níž, ať se dělí odrazí. No. Ještě o jeden víc zkus. No tak. Pěkně. Petě, dobře. Super. Dobře ty, Petře. Jak se pobrát? Nahoře tam je takový šutr. Kde? Tady. Ne, tam jak se schytal poprvé, takže se chytala i já. Nevím, kde to tady. Ne, musíš toho červeného nahoře vlevo. Tady. Ne. Vlevo, ještě víc vlevo. Vlevo, Peťo. Vlevo, nahoře vlevo. Tam toho uchytu. Ale když lezeš, tak si toho nedrž. To nevím, jak dál. To se ale nevím. Prostě zkus vyskočit, nebo... No, tam. Jo! Tak dej před sebe, sedni si do toho. Natáhni nohy před sebe. Sedni si do toho. Sedni si do toho, natáhni nohy. Jo. Si to pískají do trávy. A věci si to si dělat. Řepe! Zítra budeš dělat rozhodnutí. A Petě, dáš to? Co? A je to... Kájo, ještě 2 metry a máš 8000. Eliška. Pojď, Kájo! Pojď! Dobře ty! Jo! Protože máme plot. Jako by si sedni, ale do vzduchu. Jako by si sedni jako do vzduchu. Vidět sebe. Tak, ty se to, Lana. Lana, ale takhle se jako by sedni. Lana to nevisí. A dej před sebe. No, před sebe. Dej před sebe. Tak sedni si do toho a dej nohy do toho. Jako by si sedl do vzduchu. No, dobrý. Ještě, před sebe, natáhni. Jako Eva. Dobrý. Musíme dostat. Zkoubila se tam. On je obratný. Jak to sakra? Víš, kolik pospílo dobře. Tady je ten jeden nejtěžší obrat. 99 prostě. Dobře ty. No dobře, pojď už si na kousek. Pojď. A teď se natkni do červeného. Taký výtah. Ještě ne. Krásný. Já to slezu, já se nechci nechat pustit. Sedni si do toho. Ne, já se bojím. Tak sedni. Zvládneš. Natáhni ty nohy před sebe. Odraž se. Tak. Odraž se. Složit nahoru se nebojí, ale složit se dolů. Mě tu zkoušu malý. Jeď. Tak je kolik je to malý. Ale já se to nemůžu, že to položený je to. On se kouká jenom na můj klácek. Zatím vedeš?
Dejte si taky velký kláček. Ten velký je tvůj? Já jsem si to myslela, že vyhraješ. Ne, to ne. To ne. Počkej. Dětka, běžte stranou tam trošku. No, to je. Já jsem myslela, že mě předběhne. On fakt dělá. Samozřejmě, je to obtížnější. Já se to nemůžu vidět. První to měl nejlepší. Stůl na těch nohách, jak když to povolím, tak jdeš dolů, jak se to dá. Eliško, pozor. Zvládneš. Má vynechal. Jdeme teda Kuba. Ale dobře, Maxi. Jo! Eliško, ty jsi až nahoru. Tak, ty se lála a nohy před sebe. Tak, super. Nohy před sebe. Sedni si do toho. Musíš si do toho sednout. Jako by si chtěl potestovat jako... Běž dál. Nikol. Pod tou Jo, to je problém. To není ničem. No dobře, ty Kubo! Jo! Jo! Dobře! Jo! A teď dál! Já to nedám. Eliško, nebude ti vědět, když to nedám. Eliško. Jo, tak se to dělá správně. No, dobře, Kuba. Jak to, že máš jenom? Jo, ale já se to zapřesně. Já taky to budu dělat. Já podruhá. Jo, maximum malé, já mám velké. Víš, to má taky velké. Tak, teď si dej nožičku tam. Eliška sleze. Dej levou nohu na tu spodní červenou. Eliška má silné. Kamera, teď na tu úplně způsob nohu nahoru. Nahoru, jo. No, skoro. Jo, a teď se nahoru na ten červený chyták, jestli tam došáhneš. Pěkně. Pojď. Ty tam dotkneš, teď tam došáhneš, ne? Já to nevím, ale to je dobrého úhlu. Pojď, skoro nedošáhneš už tak. Pojď nahoru. Teďka se jo, ještě ne. Jo. Pojď dolů. Ty se lana. Ty se lana a běž dolů. Je. Natáhni ty nohy, není pokrčené, natáhni. Před sebe. Před sebe. Tak. Jak ryba na suchu. Natáhni ty nohy před sebe. Nohy mi pokrčené. Tohle už jen dvakrát. Víš, co tam je třeba vyhodit. Tam těžký. A ten si tam. A já. Ten tam byl. No, tak.
Já to nedám. Všichni si do toho. Jo! Když jsem vylezla nahoru. Tak super. Dej to do práci! Toho červeného. Tak všichni říkali, že to nečekali. Já už jdu. Poslední. Dáte žížálku. Mám 40. On to počkej, pošli, jo? Budeš mít většinou. Tomáši! Já mám tak ty 34. Já musím pořádně na nohu. No taky fakt. Mně se dostane strašně dolů. Jak nešlo? Když jsi říkal, že ti to nešlo. Moc no. Ale zvládl jsem to jít nahoru. Strašně bojím. Teď na ten stůl tam a teď už tam došáhneš. Pojď. No na tam ten a už tam jsi. Zkus to levou. Nedokážeš už tam nějak dát ruku? Zkus tam na tu ruku. Ještě. Jo. Pojď. Dotkl ses? Jo, dotkl. Já jsem si, že to tam vzdal. A já vůbec Honzo, postav tam, kde máš levou nohu, tak tam postav pravou a levou na to červené. Já tam já jsem tam ještě nebyla. Rafa. No, pojď Honzo. Pojď, seš tam. Postav se na červené. Postav se na to červené. Teď to dej. Dej tu hlavu trošičku víc napravo. Trošku. Tam ucho. Prosím vás, nekecejte mi do toho, ano? Já to vidím tak, já jsem tady a vidím to tady, jo? Pojď, Hanziku. Musíš dát víc hlavu, jo? Tak. Super. Křeček pustí. První křeček, který vylezl kamenou zeď. První křeček. A minulou školu přijeli, to bylo dobré. A dobře, nebo? Jo, Evo, pojď, musíš to dát. Jo, já to dám. Na to červené se postav. Pojď, Evo, to zvládneš. Na to červené. Červené jsou tady všechny, ale jinak děkuju. Dám na to, super. Pojď, to dáš. Pojď. To zvládneš. Jo. Dobře, Evo. Já se bojím. Ty se tak budeš odrážet, tak s nataženýma nohama. Máme 6 bodů, Evo. Evo, hlavně se tam nerozpadni jak hluci. Nebo dělíme na suchu. Tak jakože já mám mít poslední. To jsem měla Já půjdu. ještě z kapesníka v kapsách. Jako co by se stalo, kdyby se toho někdo nahoře. A do toho rozpadání. Verčo, dobré. Tak, musím do toho. Ty před sebe. Dala to. Nebuď jako Lučka. Verča prej ne, nohama opět, Verča pojede rukama. Ty drojí před sebe. Zatáhni ty nohy. Nebo jak tam vlastně tam nechci říct, Verča, no dolů. Na tvoje nohama opět, tak prej rukama.
Ano, on teď už není Tak pro my. Ano. Ale vážně. Ale vážně, no jo. Albert, teď si nerozběž brýle. Já jsem si myslela, že to fakt nedám, že on je to na hře hrozně těžký. Ale on je to na hře hrozně těžší. Ne? Mami, někdy si sem zajedem a pak já to zkusím ještě jednou. Pak budete machrovat, že jo? To umíte. Ano, přestaň. No vůbec mě to nepřekvapí. Jo, jsi to nahoře, to. Mami, nesela jsi s náhodou někde, jo? A já jsem dělala Super, už skoro tam. Perfektní. Jo. Že ti to dali, kromě Tomáše. A Bert. Dej před sebe, Finoše. Natáně před sebe. Jako by si chtěl pokazit chodit. Tak. Výborně. Před sebe to Tak. Alby je poslední? Jo. To zvládneš, Honzo. Musíš to zvládnout. Ty nebudeš klikovat, já už to vidím. Nebudeš klikovat, ty to zvládneš. Pojď. Už to vypadá jenom na 20 kliků, Honzo. Za nás, za děti, Honzo. Jo, za děti. Tam natoč je tu levou nohu na červené. Noha na červené. Pojď, Honzo. Podívej se na levou stranu dolů. Nechte ho, si poradíš sám. Pojď, to zvládneš, Honzo. Pojď. Honzo, tu levou. Ano, přesně. Jo, to dáš. Ale hlavně se to nechytí to oka. Pojď, to Dobrý, zvládneš. krásně. Pojď, já teď se vytáhneš, Honzo. Vytáhni se, pojď. Pojď, Honzo. Natažím se sem. Pojď, Honzo. Nevzdáš to. Pojď, to dáš. A teďka šlápni na to šedé. Na to šedé. Šlápni na to šedé a zároveň se chytni toho. Jo, přesně. Dej nohu na to šedé. Jo, pravou. Tak, a teďka se vyhoupni. Ne, to nejde prostě. A teď se vyhoupni a chytni se levou. Jo, to dáš. Pojď. Jo, pojď. Pojď. Jo. Jo. Pojď, to dáš. Pojď. Nohu na modré. A čeho se máš dotknout? Tady už nic není. Čeho se mám dotknout? To je červené. Ťuk stačí, jenom konce ťuky. toho řetězu. Pojď to dáš, Honzo. Jo, chyť se toho červeného, jestli na to došáhneš. Podívej se pořádně kolem sebe na levou stranu k nohám. A nebo se zaopni k tomu modrému a tam dej nohu. Jdu k tomu zelenému. Snaž se přelez na to modré nohama. Přesně. Zelenému. Tak. Jo, přešlapni si nohama, však to Jo, šedé. no, Přesně přišlapuj. tak. Honzo, přešlapni si nohama. Bezva. Pojď. Neklikuješ. To zvládneš. Natáčí se tam, zkus to. A teď na červené nohou. To dáš. A máš to. Dobrý, natáhni nohy, sedí. To vidět ty kliky. Super, Honzo. Já chci vidět ty Krásně. Ty jsi super. Jsou to očka a nevíčka a žádný očka jsou... Koukej se tu za sebe. Káča, ty chodíš pohled, tak ty bys to měla zvládnout. Ale vem to ale máčka. To není výška. A teď to děláš. Ale cukrová taká radinka. Dobrý, Káčo, ještě kousek. Pozor, Ona je fakt horulete. Kačka nespadne. dívejte se na ní, jak je šikovná. A zatleskáme jí. Dobrý, Káčo. A teď se dívejte, jak hezky leze dolů. Opatrně. Tak. Ne, já nechci. Já už jsem byla asi po 10.
Škola, víš? Jo, ale jsem byla i... Ty jdeš tady. Nikita. Jsi pod helmu, aby tě to tlačilo, abyste měl otlačenou hlavičku. Nikita, já radši potřebuji toho, já se budu. Tak si to sedni. Mám si držet to? Mám násypku. Sedni si do toho a nevím, co to je zapálí před sebe. Mám taky malé, ty jo. Ale nekoukám. Tam mohou dát ale nekoukám, tam moc jo. Je tady chci. Ona se to chytla. Ty jdeš až po mě a máš a medituješ. Půl šutru, půl takovou velkého šutru. A zbyt se láží. Umíš, chceš? Nechytej se ticho. Ne. Halo. Takže jak to a pum dolů. A tady začni na téhle straně a pak se... Šikulka. Au. Ne, Marie. To je vlastně dobrý. Dobře, Marko. Tam udělalo díru. Neškrpejte pro Boha. Ale lezl hezký. Totálně, lej před sebe. Michala nás. super. No. Když na to poleze, tak to se vysíkne. Panu Antoníku. Třeba zlomí. Nebo ten šutr, ten zabít. Ten. O ty šutry! Nebo asi ze střechy skočíš? Ty jsi spadl z lístě. Teď nesvačili děti. Chceš? Před sebe. Běžte pryč ještě, Filipe. Ještě běžte na skluzavku. Co? Jestli tě tlačí ty nohy. Dobře, Zuzka. Stačí? Šikulka. Teď? Ty lezeš taky? Já jsem se dvakrát zastřel z luku. A tu řadu trošku zkrátím. Já nemám to. No ty jsi šikovná, Zuzanko. No toto. Já to mám ještě. Ještě tam mám. Super. Zuzanko, ty jsi hrdina. Hurá! Bravo! Dotkni se té červené. Jdeme před sebe, jo? Michala nás. Výnožky před sebe, ať si nenarazíš koleno. Jo? To se tím baví už, vidíš to? Šikula, Zuzi. Dobrý. To jsem nečekala, myslím, že metr
Ty jsi ale dobrá. No, Zuzanko, já taky ne. Taková moje přehodinka. Dobře, ty hrdinka, fakt. Překvapila nás. Sofínko, to jsou ty vole kotníky. Já tě zastřelím, kde máš ponožky? No, když to nedám, tak jsem už dala pak. Takže to už nedám. Parkour. A Mama to uvidíte. nemá ponožky, mala. Skáčko. Určitě? Jdou? Vy to budeš mít takhle. No dobře, tak děkuji. Ty teď nemám. Super, Sofie. Já to nedám, možná ho. Ale hlavně, já si říkáme takhle. Vlastně takhle a takhle. A ty výstupky nejsou tak dobré, že? Musíte povolit. O! Dobré. Dobře. Větr mě otravujete, že? Dobrý? Když si na tu pušku dá se něco Jo. Čepičku dolů. Můžu se zeptat, jak bude dneska ta stezka odvahy? Dneska nebude. Nebude. Dneska nebude, děti. Proto. Nevím, proč byla zrušena, nebyla naplánovaná, tak nemohla být ani zrušena. Že? Tak je to Ty jsi ale špinavý, co jsi dělal? Filipku. A proč? Erika mi připomíná, že přijde. Leo mi hodně připomíná. Ty vlasy. Kde máš gumičky? Nemám. Nedám. Ještě spokojně, jako ti půjčí. Hej. Tady je moc to měci. Ta čokolada. A nemám my nevíme. Já jsem se nedívala k vám. Ještě kousek, no výborně. Já jsem tam teď nebyla, ale to jsem tam ale čtyřku jo. Jo. My jsme největší, největší a nerekonstruovaný poslední. A taky... Vy tam skáčete? My když skočíme tady na těžku, tak my vystavete. Sama. No, a ty jsi si sama místo dala. Vypála se. Vykázala by se No nožky, zapři se o nohu. Opravou, pak o levou, ano, chytni se. No 2/3 vyletěla. Kluci, neškorpej. Já nevím, děti. Dívej před sebe, jak písala, jo? Oběma rukama, Lana. Dávej před sebe, jo? Jako když písala sebe. Tak. Žabka. Žabka tam má. Pozor. Kvak pryč. Pozor, drž se. Polož to tam někde na zítku, jo?
Proč na ní Potom já. Ty budeš mít ten od Tomáše a Filip bude mít ten od Terezy. Od Tomáše? A já budu mít jaký, ale vy půjdete až později. Hele, Kaču, po Tomášovi zavolali. Jo, ale teď jsem tady ještě jsou, takže budete až později. Ale jo, tak. To co takhle. Dáme, a jako opička pěkně. Před tebe nohy. Natáhně před tebe. Drž se Lana oběma patkama, Lana se drž. Jako kdyby si do toho sedni. Kákej. Kákej jako žabka. Kua. Zbytek je to. Kua. Tak to přehlídám. To nevím, no. Jo, ty má nohama. Ty máš netlačí tě nohy? Ne, netlačí. Ruce i nohy pracují. Nic nespinka. Dobrý, tady. Neboj. Adam, vlastně už jedeme. Rychle dokáme si budeme uklízet, kdy odpoledne v úterý nebo... V úterý odpoledne se budete bavit. Ještě, Terry, ještě. Pojď, Terko! Louž je tam? Na červenou. Sáhni tam. Sáhni tam! Jo! A ten skok je jako žabka. Kua? Žabička, Kua? Je to? Kua? Kua? Tatínek? Kua. No, jak dobře uvázané, Mati. No vůbec nemazal. Co uděláš pro nás, ne, když si to budeš takhle držet, ale ne, teď to urvedu. Teď jsem tě to urvedu. Nemám si dát, potom mám máte. Máte, A to by si dali. Pozor na to očko. A nedávat prsty. Rychle to do školy, tak si rodě tak rychle utekla. Že jo? Jo. A krásně utekla, že? Paní ředitelka to říkala včera. Dobré, Maty. ještě další scéna. Jako žabička. Nepodělej zase. Na nohy vyšlapat nemusí. Radši on to dělá poprvé. Já vím. Jemu to výravější. Motorkáři také umí, ano. Ruky! Já vím. Krásně. Matyášku, zavazal jsi ty boty. Jak si nezavážeš, může být výrok. Honem. Ještě kousek. Ale tady Ještě kousek. Vítám, jo. Dobré, dolů. Dolů. Vojta, žabička! Vojta, pojď sem! Opatrně se. A ty celý vesmír. A ty celý vesmír. Ale to říkala. Vole pěkně, dobře. No, no, mě to nevadí. Čí to čeká? Moje. Ještě oblač. No Vojto, teď to bylo lehké.